Thank you.
Zahrada je samostatný pěchotní srub oboustranný dvoukřídlí, na jeho betonáž bylo použito 1450 metrů krychlových betonu a 100 tun armovacího železa. Síla stropu objektu je 200 cm, čelní stěna, kterou byl objekt obrácen k nepříteli, je silná 225 cm a stěny s hlavními střílnami dosahují tloušťky 100 cm. Pěchotní srub měl odolávat zásahům granátů až do ráže 240 mm. Srub má dvě patra, z nichž jedno je situováno pod úroveň terénu a je v něm zázemí objektu v podobě ubikací osádky, filtrovny, studny, záchodů a umyvadel spolu se zásobami potravin. Horní patro obsahuje prostory nezbytné pro vedení bojové činnosti. Dvě střelecké místnosti s hlavními zbraněmi objektu, dále sklady munice a vstupní prostory do objektu. Pěchotní srub zahrada byl vybetonován ve dnech 22. až 30. srpna 1938. Armáda počítala pro obsazení srubu s osádkou 28 vojáků. Pěchotní srub neměl stálou osádku, ale byl zakonzervován včetně pevnostních kanónů a pravidelná údržba probíhala do poloviny 90. let i s výcvikem osádek a česká armáda využívala pěchotní srub zahrada až do konce roku 1999, kdy byl vyklizen a pevnostní výbava odvezená.